Technologická sestava iLASIK, výjimečná kombinace Intralaser a technologií Advanced Custom View, přináší opravdu individualizovaný zákrok, který pomáhá posunout hranici zrakové ostrosti za hodnotu 100%. Procedura iLASIK začíná wavefrontovou analýzou vašeho oka. Wavefrontový systém vysílá do oka světelný paprsek. Ten se odrazí zpátky od sítnice do systému Wavescan, kde je zachycen a analyzován pomocí ověřené Hartmann-Shakovy technologie a Fourierovy analýzy. Výsledkem této analýzy je návrh individualizovaného zákroku na základě všech očních odchylek identifikovaných ve vyšetřovaném oku. Všechny potřebné údaje jsou získávány rychle a jednoduše pouhým stisknutím tlačítka. Dalším krokem je vytvoření rohovkové lamely pomocí Intralaser FS nebo IFS femtosekundového laseru. Lékař může volit parametry lamely, jako je hloubka, průměr, design a tvar hrany, tak, aby je přizpůsobil individuálním potřebám vašeho oka. Laser uvolňuje tisíce světelných paprsků, cílených do stanovené hloubky podle přesně určené šablony tak, aby byla vytvořena dokonalá řezná plocha. Paprsky jsou nasměrovány rovněž vertikálně nebo v úhlu až do 150 stupňů, aby se vytvořila hrana lamely. Poté lékař ručně odloupne lamelu, čímž odhalí jemné lamelové růžko pro operaci. Lamely se vytvoří v době kratší 18 vteřin s použitím minimální energie, což výrazně snižuje pravděpodobnost zánětlivé reakce, zkracuje celkový čas procedury a zlepšuje hojení. V třetí fázi se získaný profil wavefrontového zákroku nasměruje na oko za využití funkce registrace kresby duhovky. Takové měření je přesnější a nezávislé na velikosti a poloze zornice. Ta se totiž zužuje asymetricky, což by mohlo vést k decentraci zákroku. Oko má také tendenci k rotaci ve chvíli, kdy se pacient přesune z polohy v sedě do polohy v leže. Obojí, jak posun zornice, tak cyklorotace, by mohlo vést k decentracím a nedokonalému výsledku. S použitím IRIS registrace duhovky před léčbou lze tento fenomén eliminovat. STAR S4IR pracuje s proměnlivou velikostí stopy, čímž účinně, šetrně a bezpečně odstraňuje rohovkovou tkáň ke korekci všech typů očních defektů. Po dokončení laserové ablace se lamela vrací na povrch rohovky a tím je procedura iLASIK kompletní. V dnešní době dosahují lékaři s technikou iLASIK prokazatelně lepších výsledků, ať už se jedná o jejich kvalitu či konzistenci. Proceduru LASIK, Laser Assisted In Situ Keratomyeliosis, lokální keratomyeliózu pomocí laseru, která je určena ke snížení nebo odstranění krátkozrakosti, dalekozrakosti a astigmatismu, může provádět jen vyškolený lékař. Laserová refrakční operace je kontraindikována u pacientů s onemocněním systémové kolagenózy, autoimunitním onemocněním nebo imunodeficiencí, u těhotných a kojících žen, u pacientů s příznaky keratokonu nebo s abnormálním topografickým nálezem, pacientů užívajících jeden nebo oba následující léky, isotretinoin, akutan a amiodaron hydrochlorid, kordaron. Případnými nežádoucími účinky laserové refrakční operace mohou být odlesky, suché oko, ale i jiné vizuální anomálie. LASIK vyžaduje k vytvoření lamely na povrchu rohovky mikrokeratom. Při jehož použití může v ojedinělých případech dojít ke komplikacím. Potenciální rizika a výhody laserové refrakční operace konzultujte s vaším očním specialistou nebo si pročtěte informaci pro pacienty. Výsledky se však mohou u každého pacienta lišit. Dle amerického federálního zákona může být tento přístroj prodáván, distribuován a používán výlučně lékařem nebo na jeho pokyn, případně jiným oprávněným očním specialistou. Americký federální zákon omezuje použití tohoto přístroje pouze na odborníky, vyškolené k jeho kalibraci a provozu a zkušené v chirurgické léčbě a léčení refrakčních vad.